Dámy a pánové, naším dalším hostem je Daňa Horáková. Paní Daňa Horáková vydala před pár dny knížku, která se jmenuje o Pavlovi. Je to o její manželovi Pavlovi Juráčkovi. A je to zatím letos asi nejlepší knížka, kterou jsem čet. Děkuju. Je úžasná. A taky proto, že on je samozřejmě lidi, kteří znají jaksi osobnost pana Juráčka, asi není tolik, nebo neznají ho všichni, jako geniálního scénáristu a i režiséra a tak dále. A jeho deníky, které jsem čet, když vyšly ty první 2004, tak ta vaše knížka mě ohromila tím, s jakou neochvějnou ambicí po, bych řekl, pravdě dává ten komplexní obraz o životě Pavla Juráčka. Kdybyste neseděl tak daleko, tak bych vás políbila a poděkovala. Jo, to se vám rád přiblížím. Děkuju. Ale četl jsem to s obdivem k vám, co jste absolvovala, i jak jste to absolvovala. Vnímal jsem tam i ten, bych řekl, váš vklad do velkolepý postavy pana Juráčka, který byl nositelem talentu, který se možná stal jeho prokletím nakonec. Ale to, jak jste to popsala, jak jste konfrontovala svůj deník s jeho a podobně, je podle mě v českých poměrech poměrně neobvyklý. Vaše pevnost, vaše vzdělanost a vlastně i vaše láska. O to jde. A tím to bylo jaksi pro mě ohromný zážitek. Četl jsem to, jak, za dva dny jsem jí přečet, úplně u vytržení. Tak pojď ještě jednou. A vždycky, když to někomu říkám, tak oni chtějí, abych to trošku popsal. Říkám, to nejde, to si musíš přečíst. No a my bychom měli lidem trošku vysvětlit tu story jako podstatu, kdy vy jste se poznala s panem Juráčkem někdy před rokem 77, to bylo... 74. 74. Je tam ta scéna u Hada, kdy vy jste jako nealkoholik pila, protože jste byla ochromená jeho zájmem, bych řekl, nebo jeho osobností. Ne, já jsem ho chtěla ohromit. Ohromit a ohromila jste sebe skoro do bezvědomí, že jo? Já jsem měla otravu alkoholem. Otravu alkoholem, ale v roce 70, v kterém roce bylo, kdy vám teda estebáci nařídili, abyste se vzali? V 79. To bylo 79, čili dva roky po chartě, aha. Tak vám STB nařídili, abyste se vzali a vypadli odsud. Dá se říct, pryč, do Německa. Měli bychom říct, že vaše paní matka byla Němka, tatínek Čech, jste se přistěhovali v roce 49 do Kunratic nebo kam. Ano, správně. No a tohle je ta svatba, tady je pan Ludvík Vaculík jako jeden svědek. Kde ten druhý svědek? Ondra Očenář, taky filmař. Taky. No tohle jsou žánrové fotografie, tady s Václavem Havlem v pozadí. To jste byli na nějaký procházce a říkala jste, že on si pak zrealizoval to, co plánoval od začátku. No, Vašek nás vždycky inscenoval. Jakmile se objevila kamera s Bohdanem Holomíčkem, tak nás Vašek rozestavil. Rozestavil, jo, koncipoval. No, vydávala jste tu edici Expedice, že jo, vy jste byla taková aktivní v tom kulturním šíření povědomí. Vystudovala jste filozofii. No, tady jste u Havlu v plné práci. Pouštím vařit, teda pokouším. Vašek vaří a já krájem cibuli. No, a estebáci řekli, abyste se vzali a odešli, to bylo období, kdy oni se snažili část lidí eliminovat tím, že je posílali odsud pryč, nebo jim nedovolili se vrátit. Zbavit se. Zbavit se. A vy jste odešli do Německa, kde jste byli 7 let? Pavel, teda, myslím, Pavel, s Pavlem. Pavel 4. S Pavlem 4 roky. 4 roky, kde jste byli na těch 35 metrech. Nebo? 630. 630. Každý metr dobrý. Každý metr dobrý. S tím, že on tam byl úplně paralyzovaný, nechtěl se ani učit německy, vy jste dělala, co jste mohla, uklízela a tak dále. A... měla schody. Ale přitom jste napsala scénář, který pak měl úspěch, byl sfilmovaný, že jo, před ním německým režisérem a byl vyznamenaný. To muselo být taky pro něj hrozný. To, já si myslím, že to pro něj asi bylo to úplně nejhroznější, protože já nejsem scénárista, já jsem nikdy scénář nenapsala a najednou jsem se mu pletla do života, do řemesla. A
To myslím, já jsem si to tenkrát tak ani neuvědomovala. Ještě to vzniklo tak vlastně mimoděčně, jakoby. Naprosto bezděčně, jo. Náhodou de facto, že já jsem napsala takovou nějakou novelku a jeden producent si to přečetl a chtěla bych to napsala. A já jsem si tenkrát neuvědomila, jak strašně ho to muselo zranit. No, to si já myslím, že to muselo být. Ani jsem to nepochopila, protože jak v den premiéry v Měchově to byla tenkrát dost velká událost. Já jsem si na ní musela půjčit šaty, protože jsem na šaty neměla. Ano. A Pavel tam odmítl se mnou jít na tu premiéru. A já jsem to prostě nechápala, takže mě to akorát bolelo. Ale teprve zpětně, vůbec zpětně, člověk rozumí spoustě věcí daleko líp, než... Ano. Teprve zpětně mi došlo, že jak to muselo zranit jeho. Ano, tak pochopit, nebo já si to teda tak představu, když jsem si to čet. Na druhou stranu, po 4 letech on se rozhodl, že odejde z Německa, že se vrátí do Česka. Vy jste v Německu zůstala, ale jak si řekl bych, že jak jste tam zůstala, tak váš život se teda začal proměňovat poměrně výrazně, myslím tedy pracovní kariéra, a začala být jaksi svým způsobem obdivuhodná. Začala jste psát. To se poslouchá jako nekrolog, pane Krouzi. No, tohle bych nikdy nikde neříkal jako nekrolog. Ne, tak tohle je to obdiv. Jako, vy si to nemůžete uvědomovat, a když to člověk čte, to je příběh z téhle země, z té doby tak strhující jako málo který, i v tom soužití takových dvou lidí, jako jste byla vy a pan Pavel Juráček. Vy jste začala psát ten kulturní sloupek do Bildu nebo kam, že do jo? Bildu. To se jmenovalo Danin kulturní sloupek, nebo jak, že jo? Hmm. A to měl úspěch, jak si byl kvitovaný čtenářem. Pak jste se stala šéfredaktorkou časopisu Bunte? No, ne šéfredaktorkou, že jo. Redaktorkou kultury. Ano. Šéfredaktorkou ano. Kultury. A pak jste skončila, no, něco tam přeskočím, tak já bychom tady neříkali všechno. Pak jste byla vlastně ministryní kultury v Hamburku v rámci spolkového uspořádání ministryně kultury pro... Hamburku, no. Pro Hamburg. Hamburg je... Jedna spolková země, no, no. Německu. A já bych rád řekl, že ty hosty, který jste měla vy na rozhovor, o těch mě se ani nezdá. A já jsem si z té knížky opsal ty vaše jednovětné noticky. Aha. A vás bych poprosil, kdybyste k tomu něco řekla. Okay. Tak Barbara Streisandová mě ubezpečovala, že pracující žena musí rezignovat na nárok stát se matkou. To je asi delší dobu, tenhle rozhovor. Dneska už by si to nedovolila, ne? Ona si dovolila vždycky všecko, takže... Jo. Bridget Bardot mi zdůvodňovala, proč její čtyřnožci musí mít stejnou duši jako člověk. No tak ona byla vždycky vášnivá obhajkyně zvířat. Mm-hmm. Gorbačova jsem intervjuovala v Moskvě. Mm-hmm. Jaký to bylo? Těžký, protože on byl... Já jsem intervjuovala většinou lidi z oblasti kultury. Kultury, já vím, no. A ty se, s těma jsem mluvila skoro stejným jazykem, to jsme si rozuměli. A Gorbačov byl samozřejmě politik, moje ruština byla tenkrát už kříšená, takže to šlo přes tlumočníka. A on byl ve střehu, samozřejmě, že byl ve střehu, a s tím já se mnou měla moc zacházet. Ale jinak šlo to. Izabel Allendová mi musela půjčit na taxíka, protože mě v Los Angeles cestou k ní přepadli a okradli. To byla Izabel Allendová od Allende. Los Angeles, ano. Jo. Hmm. Charlton Heston mi při obědě svěřil, že má pod postelí pušku. No to mě vyděsila. Asi taky myslivec, jako... jako pan Pitzinger čerstvě. S Meryl Streepovou jsme probírali užitečnost zástěr. To bylo hrozně roztomilý, protože ona skutečně, ona není hvězda, jak to vypadá. Ona je velice příjemná, velice přízemní a nějak při tom rozhovoru se nějak sklenička zvrhla a ona řekla, Herku, kde mám zástěru? No, tak to vzniklo. Z toho to vzniklo, aha. Anthony Hopkins se mnou roztomile flirtoval. No. Kdybyste to mohla podrobněji nějak. No tak. Dneska už by si myslím ani netroufl mi podat ruku. Ale dneska já se ptám, jak tenkrát filtroval. Roztomile říkáte. Já ho šetřím. V Itálii jsem zpovídala Pavarottiho, uvařil mi špagety. No, to bylo fantastické, on uměl bezvadně vařit. Daleko líp než dobře zpíval. Právě líp než zpívat. Je to moje? Ne, tohle. Dáme to je Langmeira, ten si to vezme domů potom. No. V Hollywoodu Jamesa Camerona daroval mi prý autentický kus uhlí z Titanicu. No tak to ne, to je opravdu, to byl autentický kousek. Jo. Chcete k tomu historku? Můžete.
Děkuju. Tak. Tady nebylo moc lidí, co měli takovýhle hosty jako vy. No tak to bylo tak, že tenhle ten kousek, opravdu autentický kousek uhulíku z Titanic. Jo? No. O kterém, my říkáme kterém, český Titanic, no. Z Titanicu, o kterém Cameron natočil film. Já jsem ho dala do takové stříbrné krabičky a předné slavnosti, kterou organizovaly moje noviny. To byla jako tombola. Šlo o to sezbírat hodně peněz a prostě pak to vyhrál takový pán, který si teď udělal muzeum, lodní muzeum. Jo. A chtěl to, bezpodmínečně to chtěl mít sám pro sebe, ale nevyhrál to. A on to vyhrál mu shodou okolností můj budoucí šéf Senátu, jo, Olefon Boyst. A radoval se z toho, že to má. A ten pán, který to chtěl, k němu přišel a vzal mu to a utekl s tím. Tak to ale velmi zábavná historka. No, právě. Ale řekněte mi vy, jako když si to člověk přečte, to je porce, co jste jaksi absolvovala. To bylo tvrdý. To tvrdý. Bylo tvrdý. Ale já si myslím, že... Velmi tvrdý. Velmi tvrdý. To bylo hodně tvrdý. To bylo nejen ta situace, že jsme prostě, my jsme skutečně neměli na jídlo. Ano. Jo? My jsme neměli na činži. Tam prostě u nás byl, já nevím, jestli to slovo je správný fenďák. Prostě Pavel měl takový dluh, že se tam dostavili, prostě chtěli nám zabavit, co šlo. My jsme nic neměli k zabavení. To bylo... ano, a takže prostě člověk... No, ale to bylo den za dnem, ano, a pořád furt. Těch 630 metrů no, a člověk prostě musel... A Pavel kouřil, já nekuřák, Pavel žil v noci, Pavel ano. Spal přes den, probouzel se kolem oběda, pokud psal, nebo pokud tak po nocích, že jo, a v těch metrech bylo to, no tak, no ale přežila jsem. No, to je to, co obdivuju. Nejen, no. Že jste přežila, ale ve vynikající kondici. Děkuju. To myslím si, ne, to myslím, že kde jaká jiná dáma by skutečně nevydržela. To nevím, já si myslím, že ženský jsou odolní. Já se si tím jistý. Ještě jednou? Ne. Já jsem si tím jistý. Z toho biškování necháme. Ne, opravdu, to je skutečně proč. Je to obdivuhodný a je obdivuhodný, že vás to jaksi nedeformovalo ke zlobě, k zášti, k nenávisti. V tom je velká lekce té knihy. Víte, ono je to... Já jsem se kolikrát i sama sebe ptala, jako jak co mi dodalo sílu vůbec teda se nezbláznit, no. aby se za mě nestala Viktorka šílená láskou. No. Že? Já si myslím, že to bylo především tím, že jsem se smířila s tím, že ho nezachráním. Jo. Já když jsem prostě Pavla poznala, tak on už byl, ne, že byl krásný a slavný, to mě nezajímalo, ale on byl tak strašlivě nešťastný, tak jako bytostně nešťastný. To z něho sálalo, to neštěstí, a já jsem se prostě, zaprvé jsem se zamlovala na první pohled, no ale pak jsem se prostě rozhodla, že to nejde takhle, aby on žil, že ho musím zachránit, že ho musím spasit, že prostě s ním musím bojovat o něj samotného. A když jsem potom pochopila, že to prohraju, tak jsem to vzdala a v tom okamžiku si myslím, že když člověk jako opustí tu představu, že mu může pomoct, tak mu nezbyde jinýho, než se s tím smířit a pak začne fungovat. Fungovat. Já si skoro si myslím, že jsem, ano, asi si myslím, že jsem spíš fungovala, než žila velice ano. dlouho. Ano. Jo, abych to prostě, člověk se musí zapancéřovat a nepřipouštět si všechny ty hrůzy, ty kruťárny, které jsme zažívali. No a ono se taky možná bolest a někde přeceňuje. Ne, tam na druhou stranu ono je to strhující v tom, že ten jeho talent, on se někdy uplatní i v té urážce nebo v tom negativním. A je to taky velkolepý. On byl mistr v tom. To velkolepý taky. Je to, no tak oni zpětně viděno ty naše hádky, souboje, rvačky, měli takového něco skutečně dramatického. No. Jo? Jako to bylo... Je to velký drama. Je to drama, že? Ale není to tragédie. Ne, ale je to pravý drama. Je to žitý. Taňa Horáková! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi po létě. Na shledanou buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.